Přejete si bydlet v těsné blízkosti Vyšehradu a Vltavské náplavky s širokým výběrem restaurací, vináren i kaváren? A právě zde, v ulici Slavojeva, se nachází byt, který vám dnes ukážu. Bytový dům najdete rovnou pod Vyšehradem. Při vstupu vás přivítá honosná hala se šatnou. V bytě jsou zachovány krásné historické prvky, například dřevěné parkety. Byt se pyšní úctyhodnou plochou 98 metrů čtverečních. Ve vnitrobloku je společná zahrada s posezením. Opravdová oáza klidu a pohodlí.